Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa, no a oh my god, cože tady je gamer? What the hell? Čau gamře, čau. Nazdar. No a my jdeme na Slime Fun. Jo, dneska vám ukážu ten zámek, co jsem už postavil, jo. Takhle se portnu domů. Dobře, napsal jsem to špatně, nevím, co mi dneska je. A bude to trošku kratší video, jo. No, tady jsem u mě doma, to jste mohli vidět v minulém videu, jo. Takže my se portnem neportnem, já jdu spíš tady po té hoře. Trošku se mi to seká, když teď natáčím, že nevím proč, a nikdy se mi to nesekalo. No tak já si dám timelapse. OK, ještě jsem si po cestě vytěžil uhlí. Jo, protože vám chci něco ukázat, jo, takhle to zatím vypadá. Není to nic moc. A v okýnku už jste mohli vidět, jo, co tam je. Není to ještě jakoby dodělaný, ještě nevím, co tam úplně dát, ale tohle byl takový můj první nápad, jo. Takhle, ještě to není hotový, ale tak nechci, abyste to viděli moc, protože to vypadá hrozně. No a jak vidíte, tak automatická automatická vypékárna. Tady nahoře nevím, co postavit. Mi napište, co bych tam měl postavit. Jo, můj shulker box není doplněný. Jo, a pokud nevíte, jak to funguje, tak vám to teď ukážu. Nahoru dáte prostě to, co chcete vypéct. Já teď kameny. A proč to? What? Jsou lagy? What? Hej! Co to je? Aha, OK. Co to bylo? Trošku lag. No sem dáme prostě uhlí, no něco na spod. A jak vidíte, rozdělilo se mi to na půl na půl. Tady to bude potom padat do té čestky. A tohle je i takový tutoriál pro vás, že prostě 6 truhel, jo. No a tohle by bylo asi všechno pro tohle video. Bych rád, kdybyste dali odběr.